Slyšíme se? Vážené dámy, vážení pánové, všichni víme, že 75. Jiráskův Hronov čekal účast hosta z nejpřednějších. Máme pro vás dobrou zprávu. Pavel dostál svému slibu a nakonec dorazil a je tu dnes večer mezi námi. Alois Jirásek, který se tu v posledních dnech zjevoval, nám explicitně vyřídil Pavlovo poslední přání, které už za svého života nestihl vyslovit. Pavlovo srdce hořelo pro divadlo a jeho přání bylo zůstat na prknech, která znamenají vše. Tímto mu jeho přání plníme. Dobrou noc.